Poté, co Německo zabralo Francii, většina lidí nedávala Británii velkou šanci, že by se mohla dlouho udržet. Nic nepohnulo Angličany tolik jako hrozba invaze, ke které už nedošlo tisíc let. Události, které změnily Evropu. Tito muži a ženy, kteří celý den pracovali v kancelářích nebo na trzích, nyní spěchají domů, aby si oblékli uniformu. V jedinečném dokumentu. Ještě nikdy v historii válek nezáviselo tolik na tak malé hrstce lidí. Bojovníci druhé světové války. Británie ve válce. Ve středu ve 20 hodin na CS History.